Ahoj, vítám vás u dalšího videa z jorvických koní. V dnešním videjku se opět zaměříme na jednoho koníka z páru a tím je Song Sorrow. Jorvik je bohatý na příběhy o přírodních duších, zjevujících se jako koně. Dva z těchto duchů jsou silně spjatí s pochmurnými příběhy, které posluchačům připomínají, že zdání klame. Duskgrimové z Pustých hor vypadají smrtelně nebezpečně, i když přicházejí na pomoc. Na druhé straně koně Song Sorrow vypadají krotce, dokonce lítostivě, dokud není příliš pozdě uniknout krutému vodnímu koni. Song Sorrow jsou jorvické vody, které dostaly hrozivou podobu. Téměř na každé pláži, řece a jezeře se nachází alespoň jeden příběh Song Sorrow. V některých popisech byl zdroj vody vytvořen slzami koně poté, co ztratil svého jezdce. Jeho duch nyní čeká na jezdcův návrat a pláče strašidelnou píseň, která láká nic netušící na jeho hřbet. Osoba může být propuštěna, když si Song Sorrow uvědomí, že člověk na jejím hřbetě není ten, na koho čeká. Druhou možností je, že Song Sorrow ve vzteku zasaženém žalem stáhne člověka do vody, aby ho už nikdy nespatřil. Ve smrtonosnějších vodách se obvykle vypráví příběhy o Song Sorrow, které nepohání smutek, ale zloba, používající svou píseň k záměrnému přitahování obětí, které jen zřídka uniknou vodnímu hrobu. Hlavní podobnost napříč všemi legendami spočívá v tom, že duchové zpívají a vyvolávají smutek, ať už záměrně nebo ne. Jelikož se jedná o legendu nedomyslitelně spjatou s krajinou Jorviku, není překvapením, že se objevují jako Jorvik Wild Horse. Maskují se jako krásní, i když nadpozemsky bílí koně, aby skryli svou pravou vodní podobu. Spatřit jejich pravou podobu je znamením důvěry, ať už jako přítele nebo jako oběti, která se o tajemství už nikdy nepodělí. Záleží jen na vás. Song Sorrow jakožto stělesnění vody mají všestranný temperament. Mohou být klidné nebo nebezpečné, zmrzlé nebo vroucí a je třeba s nimi zacházet opatrně. Spřátelit se s nimi není snadný úkol, protože jsou to tvrdohlavá stvoření, která vyžadují čas a trpělivost, aby překonala svou emocionální a nestálou povahu. Jsi snad ty ten, na koho celou dobu čekali? Jejich zbarvení v magické verzi se nazývá green a zbarvení v reálné verzi se jmenuje grey. Jsou dostupní pouze po omezenou dobu a to vždy na Halloween v Galloper's Keep obvykle za 975 starcoinů, v roce 2023 zlevnění na 699 starcoinů. Song Sorrow má celkem tři schopnosti. Změna podoby, speciální prvek zvaný laydown a speciální prvek zvaný mezair, který se dělá tak, že v kroku podržíte shift a pobídnete koně jakoby do klusu. Zajímavosti. Koně Song Sorrow jsou z hlediska designu a příběhu kříženci mezi Kelpie a Sirénou. Kelpie jsou mýtická stvoření z Anglie, která žijí v rybnicích a tůních, proměňují se v koně a snaží se přimět lidi, aby na nich jezdili. Poté vběhnou do vody a utopí svého jezdce, který už nemůže seskočit.
Sirény jsou mýtická stvoření z řecké mytologie, která svými okouzlujícími písněmi láká námořníky, aby k nim přišli do vody a poté je sirény utopí. Song Sorrow je po Woodyr druhým slepým koněm ve hře. Název Song Sorrow je složeninou anglických slov song, což je píseň, a sorrow, což je smutek. Song Sorrow je model Jorvik Wild Horse třetí generace. Stejně jako ostatním magickým koním se jim nedá měnit hříva. Song Sorrow vyšel 20.10.2021 jako pár s Duskgrimem, o kterém bude příští videjko. Tak to by bylo videjko o Song Sorrow. Já doufám, že se vám videjko líbilo a že jste se dozvěděli opět něco nového. Pro mě informace o Song Sorrow byly hodně zajímavý. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když mi dáte prostřednictvím lajku a komentáře vědět. Videjko můžete také sdílet. A pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má videa, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, protože vám potom bude chodit upozornění. No a pokud mi chcete být blíž, můžete zavítat i na fanouškovský Discord. Odkaz na Discord najdete v popisku videa, je tam Linktree, který vás zavede nejenom na Discord, ale i na Instagram. Po příchodu na Discord si nezapomeňte odkliknout pravidla, pokud s nimi souhlasíte, protože jinak se vám nezpřístupní ostatní kanály. Já se na vás budu moc těšit, uvidíme se u dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!